nastupujte do osobního vlaku číslo 9728 linky S40 společnosti České dráhy ve směru Podleští a Slaný. Pravidelný odjezd 9:51. Osobního vlaku číslo 9641 linky S4 společnosti České dráhy. Vážení cestující, ke třetímu nástupišti přijede osobní vlak číslo 9622 linky S4 společnosti České dráhy ze směru Praha na Masarykovo nádraží. Pravidelný příjezd 9:45. Společnosti České dráhy ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží do stanice Praha hlavní nádraží. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vjíždí vlak. Pravidelný odjezd 15:42. Na čtvrté nástupiště vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 9714 linky S40 společnosti České dráhy ve směru Podleštín, Slaný a Louny. Pravidelný odjezd 15:51.
Vážení cestující, načtěte nástupiště vpravo na sledující do osobního vlastního čísla 90 České dráhy ve směru Holešín, Slaný a Louny. Pravidelný odjezd 15 hodin 51 minut. Vážení cestující, ke třetímu nástupišti přijede osobní vlak číslo 9640 S4 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný příjezd 15 hodin 45 minut. Vlak z výjezdu končí. Vážení cestující, ke třetímu nástupišti přijíždí osobní vlak číslo 9640 S4 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží. Na čtvrté nástupišti vpravo nastupujte do osobního vlaku číslo 9714 S40 společnosti České dráhy ve směru Podlešín, Slaný a Louny. Pravidelný odjezd 15 hodin 51 minut. Vážení cestující, na třetí nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 9641 S4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Na jednokolejné trati. Na třetí nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 9641 S4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Vážení cestující, ke čtvrtému nástupišti vlevo přijíždí osobní vlak číslo 2319 S44 společnosti České dráhy ze směru Velvet.
Vážení cestující, ke čtvrtému nástupišti vpravo přijede osobní vlak číslo 9713 S40 společnosti České dráhy ze směru Plány. Pravidelný příjezd 16 hodin 9 minut. Vlak zde jízdu končí. Na třetí nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 9641 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Vážení cestující, ke čtvrtému nástupišti vpravo přijíždí osobní vlak číslo 9713 linky S40 společnosti České dráhy ze směru Louny. Vážení cestující, na třetí nástupiště nastupujte do osobního vlaku číslo 9641 S4 společnosti České dráhy ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Ke druhému nástupišti přijde osobní vlak číslo 6920 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 15 minut, který dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 23 minut. Osobní vlak číslo 6920 S4 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Ke čtvrtému nástupišti vlevo vpředu přijede zpoždění osobní vlak číslo 9822 S45 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží. Pravidelný příjezd 16 hodin 7 minut. Vlak zde jízdu končí. Nastupujte do osobního vlaku číslo 6920 linky S4 společnosti České dráhy ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 23 minut. Vážení cestující, ke druhému nástupišti přijíždí rychlého číslo 682 Lata Vinky R20 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží. Nepřibližujte se do kolejí, na kterou vyjíždí vlak.